Tak, nás teď čeká kapitola pravděpodobnost. Pracujeme-li s pravděpodobností, tak se nám vlastně jedná o to, že zkoumáme matematické zákonitosti, které se projevují až v případě, že těch událostí proběhlo nějaké dostatečné velké množství. Typické příklady týkající se pravděpodobnosti jsou hod mincí nebo hod kostkou. Řešíte pravděpodobnost při tahu sportky a podobně. Každopádně, když vezmeme třeba ten hod mincí, tak to, jestli vám padne rub nebo líc na minci, to říkáme, že je z pravděpodobnosti jedna polovina. A všichni to víte. Ale jestliže vezmeme těch pokusů, kdy budeme házet mincí málo, třeba jenom 10, tak se vám klidně může stát, že vám 8krát padne rub a jenom dvakrát ten líc. Takže počet pokusů, aby se opravdu projevila ta pravděpodobnost a tyhle ty matematické zákonitosti, musí být dostatečně velký. Mluvíme o tom, že se projevuje, mluvíme o takzvaných náhodných pokusech. Množina těch náhodných pokusů se značí velké omega. A je to teda množina všech možných výsledků. A jednotlivé výsledky se nazývají jevy. A my musíme vždycky znát všechny možné výsledky, které by mohly nastat. A pravděpodobnost se pak počítá pro každý ten jednotlivý jev nebo projev, který si vybereme. Jestliže pracujeme s pravděpodobností, tak pravděpodobnost vychází v rozmezí 0 až 1. Přičemž pravděpodobnost 0 má nemožný jev. Ne. Nemožný jev. Zatímco pravděpodobnost 1 má jev jistý. A kromě toho, že udáváme teda pravděpodobnost v tom rozmezí 0 až 1, tak také ji můžeme udávat v procentech. To znamená, to, co vám vyjde jako desetinné číslo, pak vynásobíte s tém. No. Vezmeme-li příklad hod kostkou. Myslí se tím klasická kostka na člověče, nezlob se, tak možné jevy, které mohou nastat, může nám padnout čísla 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Tato čísla padnou všechna ze stejnou pravděpodobností. Jaká je pravděpodobnost, že padne? Pravděpodobnost, že padne číslo 5 se rovná 1/6 a pravděpodobnost, že padne číslo 1, je taky 1/6. Máme šest možností a každá spadne se stejnou pravděpodobností. Buď to nám padne jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka nebo šestka. Když tedy
budeme se bavit, vrátíme se k té nule a jedničce, tak já bych se mohla třeba ptát, s jakou pravděpodobností padne číslo menší než 7? No 100% mě padne číslo menší než 7. Pravděpodobnost by byla 100% neboli 1, je to jistý jev. Na druhou stranu, pokud se budu ptát, s jakou pravděpodobností mi padne číslo 8, tak osmička na té kostce není, padnout nemůže. Jo, takže tam by byla pravděpodobnost 0. Tak, podíváme se. To nechce fungovat. Tak. Pravděpodobnost jevu se tedy spočítá pravděpodobnost toho, že nastane nějaký jev A, se spočítá jako zlomek, kde ve jmenovateli máme počet všech možností, které mohou nastat. Počet všech možností, které mohou nastat. To byla ta šestka. Bylo 6 možností, které mohou nastat u toho hodu kostkou. A v čitateli je počet možností, které jsou tomu jevu příznivé. Počet možností, které jsou příznivé. Takže pokud zůstaneme u toho hodu kostkou, mohu se ptát, s jakou pravděpodobností padne číslo při jednom hodu kostkou, padne číslo větší než 4. S jakou pravděpodobností padne číslo větší než 4? No, ta pravděpodobnost se rovná zlomku, kde v čitateli mám počet všech možností, které mohou nastat, to je 6, a v čitateli, ve jmenovateli samozřejmě, a v čitateli počet možností, které jsou příznivé. Číslo větší než 4 je jenom 5 a 6. To jsou 2 možnosti, takže s pravděpodobností 2/6, chcete-li zkrátit, tak 1/3. S jakou pravděpodobností padne sudé číslo? S jakou pravděpodobností padne sudé číslo? Tak zase mám 6 možností celkem a sudé číslo na kostce 2, 4, 6. 3/6 neboli 1/2. Takhle způsobem se standardně příklady, kde se pracuje čistě s pravděpodobností jevu, počítají. Prostě máte zlomek, v čitateli počet možností, které jsou příznivé tomu jevu, a ve jmenovateli počet všech možností, které by mohly nastat. Podíváme se na trošku jiný příklad. Si to tady hele najdu. Tak. Zůstaneme ještě chviličku u těch kostek. Házíme 2 kostkami, bílou a černou. Bílou a černou. A ptám se, jaký je počet, kolik různých dvojic čísel můžeme získat. Takže za A. Kolik různých dvojic čísel můžeme získat?
kolik různých dvojic čísel můžeme získat. To je ten počet, který budeme mít ve jmenovateli toho zlomku. A za B, s jakou pravděpodobností padne na kostkách součet 7. Součet 7. Tak kolik různých dvojic čísel můžeme získat? No na bílé kostce jich může padnout 6 různých, na černé taky 6 různých, takže 6x6, 36 možností, jak to může být zkombinováno. A s jakou pravděpodobností padne součet 7? Máme bílou a černou kostku a potřebujeme určit ten počet příznivých možností. Takže jestliže mi na bílé padne jednička, pak na černé musí padnout 6. Pokud na bílé padne 2, na černé musí být 5. Při 3 na bílé, 4 na černé. Při 4 3 na černé, padne-li číslo 5, tak 2 a padne-li na bílé 6, tak 1. Mám 6 možností pro to, aby součet mi dal 7. Pravděpodobnost je tedy 6/36. Opět můžete si zkrátit, jestli chcete na 1/6. Jaká je pravděpodobnost, že padne součet 11? Zase. Aby padl součet 11, mám bílou a černou kostku, pak na bílé musí padnout 5 a na černé 6, nebo naopak 6-5. Víc možností pro součet 11 nemáme. To znamená pravděpodobnost, že padne součet 11, je počet příznivých možností, to jsou ty 2, lomeno počtem všech, což je 36. 2/36, neboli 1/18. Já vím, že jsem vám vždycky říkala, že zlomky máte krátit, když to jde. V případě té pravděpodobnosti, zvlášť pokud pracujete s více možnostmi pro stejnou věc, tak kdyby se to neskrátilo, tak vlastně máte i kontrolu, jestli to opravdu odpovídá, líp se vám porovnává, že 6/36 je víc než 2/36 a že tím pádem ta pravděpodobnost, že padne součet 7, by měla být větší než ta, že padne 11, což v skutečnosti opravdu je. Tak. Kdybychom chtěli pravděpodobnost, že padne součet 8, tak už tam máme bílou a černou kostku a pravděpodobnost, že padne součet 8 na bílé, teda máme. Při jedničce možnost nemám, takže na bílé minimálně 2, na černé 6, nebo 3-5, na obou kostkách 4, 5/3, 6/2. A ta pravděpodobnost se rovná 5/36. Možná, že ten hod těma dvěma kostkama vám připomene hru v trosečnici z Katanu, a když si uvědomíte, jak to tam je, jak jsou tam vlastně přiřazený body tomu, jestli vám padne nebo nepadne, jak si obsazujete ty políčka, tak je to vlastně na tomhletom principu založený. Tak. Takže práce s kostkou, hody s kostkou, jsou jeden z klasických příkladů, kdy teda pracujeme s pravděpodobností. Ale těch příkladů je samozřejmě mnohem víc. Můžeme zkusit třeba takovou základní úlohu. Vás je ve třídě 13 žáků. Zkouším 2. S jakou pravděpodobností mezi těmi zkoušenými bude Pavel Weiss? Tak zase potřebujeme.
počet všech možných dvojic, ve kterých se, které můžu z vás 13 udělat, a počet těch dvojic, ve kterých bude zrovna Pavel. Takže počet všech dvojic, všechny dvojice, je vás 13, beru 2 lidi ze 13 a na pořadí mi nezáleží, máme tu kombinační číslo 13 nad dvěma. A dvojice, kde je Pavel, těch je kolik? Teď bych čekala odpověď, že jich může být 12. Takže pravděpodobnost, že v té dvojici, kde, že v té dvojici zkoušených bude jeden konkrétní žák, je 12 lomeno 13 nad dvěma. Tohle to se nám bude dobře upravovat, že jo? 12 lomeno 13 krát 12 lomeno dvěma. Takže to, jestli se nemýlím, 2/13. Pravděpodobnost, že v dané dvojici bude jeden konkrétní žák.